lidi, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát to bude unboxing na knihu Já YouTuber 3. Dostal jsem ji od babičky k Mikulášovi, tak se na ně půjdeme podívat, než ho otevřeme. Tady se začátku jsou takto podpisy. Jo, tady se začátku takto jsou názvy těch youtuberů. A jdeme se na nějakého, tady první nějakou dobu jsou tady tyto takové nějaké věci, které nás teď nezajímají. Nás totiž zajímá podívat se na nějaké youtubery. Ne, Denis TV, to není první. No, nebo když tak se na něho, na Denise TV podíváme. Tak tady takhle bývá jeho omluvení. Vypadá tady vždycky nějaká jeho fotka. Já to tady nemám celkem dost osvětlené. Takto. Tady vidíte nějaký jeho údaje. Třeba jak se jmenuje, kde se narodil, kde žije, jaká vás navodí, nějaká výška, název kanálu, typ youtubera a takové další věci. A potom tady se podíváme ještě na Aty Show. Tak jenom se to udělá. Do mě se ty strany slepé. Ups. Tak já dám čekat, jak to dobrý, už jsem to vyřešil. Tady Aty Show. Tak to vypadá tady z jeho jakoby fotky. Tak, tady takové věci. Kdybyste chtěli, tak si to video si můžete pozastavit a přečíst si to. Já vám to když takhle projedu znovu. Tak, doufám, že jste si to přečetli, když tak si to stopněte. Tak doufám, jestli máte přečteno. Denis TV jsem vám nedal přečíst. Ještě tak pro někteří, kteří byste se divili, proč jsem dlouho netočil, tak jsem měl trošku delší přestávku jsem měl. A tady máme rovnou další, tentokrát tato youtuberka je Fočkarna je. Je to tady se někde zkusím najdu, si to je tady někde napsané. Ale podle jména, počkat, jo, je to Vietnamka, protože teď jsem si četl oblíbené jídlo, nejméně oblíbené jídlo má koprovku, co se nedivím, protože koprovka zase chutná některým Čechům, některým zase ne. A teď si to čtěte, jo, a svobodně mi píšte, na co byste to vytipovali. Já říkám, že podle mě to je Vietnamka, podle mě, jo, je to opravdu Vietnamka, tam jsem viděl jednu polévku, tady hned to první oblíbené jídlo, tak to jsem někde viděl v televizi, tak a tady je ta další.
Tak, já se to snažím, aby to bylo víc krásně celý. Tak. A doufám, jestli, když tak si to opravdu si to stopněte a když tak si to čtěte. Jako, že si to stopnete. Tak teď máme tady to. Tak, takhle. A jedem. A taky má nejméně oblíbené jídlo koprovku. Tak jdeme na dál. Tak. A dále jako posledního, tady máme vaďáka, tak se jdeme na něho podívat. To, když tak vypadá. Jo, když tak ty některé věci, takové ty drobnosti neukazují, protože nemám dost času.